Taky jste slyšeli, že mileniálové mají stejné koníčky jako jejich prarodiče? V mém případě je to zahradničení. A tak vám při zalévání můžu ukázat tady všechno mám. Nějaké jabloně, třešeň, hruška, švestka, nějaká divoká křoviska po babičce. V těchto špalcích jsem se pokoušel pěstovat královec ježatý, ale asi z toho nic nebude. Tady mi mezi švestkami roste malý vlašák, který ještě na ně byl asi 4x tak vysoký, ale protože tady fouká víc než v nose Martina Kociána, tak ho vítr ulomil a teď je takhle prťavej. Dále můžete vidět zemoles, kterým chci nechat porůst pergolu. Ale nám se daří, předtím jsem tam měl kanadský borůvky, ty mi chcíply, rybíz vypadá slušně. Poctivě ukradená bříza z náletu. Tenhle okrasný keř jsem zasadil na podzim, už jsem zapomněl, jak má vypadat, tak se nechám překvapit. Tahle borovice vypadala loni dost ničemně, nakonec to ale rozchodila. No, tahle rádoby okrasná rostlina, tam nevypadá, že to rozchodí. No, pak jedlička vypadá ve uniformě, obřín jak bysmet. No a skleník vám ukážu někdy příště. Tak ahoj!